Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou mě jedna a pouštíme se do třetího cvičení. Jaké je zde zadání? Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov, která obsahují slabiku mě. Pojďme na to společně a nahlas. Nádech. Měna. miesiąc miesiąc mnierzyć Mniesto. drugi słoupeczek ze mnie u mnie Zmiena. zmiana trzeci słoupeczek Uměli úsměvy, umělec, odměna, neměli. Společně jsme přečetli celé cvičení, nyní vás poprosím, abyste přerušili video a ještě se pokusili tato slova nacvičit. Vraťte se, budeme dále procvičovat pomocí dalších interaktivních cvičení. Dejte se do práce. Výborně, už vám to jde. Tak jedno interaktivní cvičení, poslouchejte kolegu měna. Kde je napsáno slovo měna? Tady. Měna. Měsíc. Měsíc. Měšec. Měšec. Měřič. Měřič. Město. Město. Výborně. A budeme pokračovat dalším interaktivním cvičením. Slova máte dobře nacvičená. Můžeme si troufnout rychlost 3. Na hlas. Měna. Měsíc. Měšec. mierzyć, miejsce, zemnie, u mnie, smęli, zmiana, zmiana Umělí, úsměvy, umělec. Odměna neměli. Výborně. A poslední cvičení je cvičení čtení psacího písma stejná slova. Vidíte to? Dobře. Tak pojďme, čteme řádek na jeden nádech s důrazem na první slabiku. Nádech. Mě na země umělý. Měsíc umět úsměvy. Měšec smělý. Umělec. Měřič, změna, odměna. Město, změna, neměli. Tak. Cvičení je za námi, a já si myslím, že slova, která obsahují slabiku mě, číst umíte.